late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better. Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová. A tento díl budeme pokračovat v uvolněné vánoční náladě. Budeme se trošičku blížit blíž a blíž těm Vánocům a večírkům. Představíme si překrásné z brusu nové šaty Soukomfy. A co vám chce k Soukomfy říci, tak je jedna mimořádná záležitost. Šaty nelze koupit nikdy jinde než u nás v České republice, takže když vyrazíte v nějakém modelu tadyhle za mnou, tak si můžete být jisté, téměř bych řekla ze 100%, že budete jediné. Řeknete si ano, pro mě to nic neznamená, pro někoho to znamená absolutně vše, aby se žádná žena ve stejných šatech prostě neobjevila. Máme zákaznice tak i tak, takže aktuálně na www.lagabriela.cz objevíte nejenom Soukomfy překrásné, padnoucí, nádherné šaty, ale doplnili jsme kolekci i o ty skvostné šaty, které mám na sobě já ze značky Tova. A v druhé polovině tohoto pořadu Módy bez mola si představíme krásnou kolekci Top Biz. Povíme si o této značce něco bližšího a můžete se těšit na jejich nádherné trička nebo halenky, záleží, jak to vnímáte vy. Takže kdo by chtěl třeba trávit i ty svátky v práci krásně, ale komfortně, ne až tak pompezně, jako jsem teď oblečená já, tak doporučuji značku Top Biz. A mimo jiné, máme nové hedvábné šátky, máme nové bižuterní kousky od překrásných broží, které jakoby utekly z nějaké snové pohádky, až po krásné náušnice, zajímavé náramky, trošičku se na ně zblízka dneska podíváme. Takže to bude díl o dárečcích, o tom, jak chytře to bez kombinuje halenky, takže na co si dát pozor, když si kupujete halenku. A potom to bude hodně o šatech. Opět se zastavíme a povíme si, pro koho je co vhodné. A já vřele děkuji kolegyňkám, které na tom všem se mnou spolupracovaly. A teď už pojďme rovnou na video a na první ukázku nádherných kousků značky Soukomfy. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and it's okay. Well I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you... Já se ještě maličko zdržím u kabelek, protože je tady takový nešvar, že na společenské události nebo do divadla chodíte, ne všechny z vás, ale někdy se tam setkávám s tím, že chodíte s běžnou kabelkou.
Toto by správně nemělo být, protože na společenské události má být kabelka menší, a proto se jí říká psaničko. To znamená, opravdu byste tam měli mít jen to nejnutnější, takže deštníky, laky na vlasy a podobné věci nechte doma, to tam nepatří. A když si říkáte, no prší, kam dám deštník, od toho jsou šatny. Tam máme odložit všechny věci, které už pak do toho prostoru, toho divadla, toho skvostného prostoru, který má navazovat tu atmosféru něčeho výjimečného. Já se tady zastavím, děkuji paní, která psala nádherný komentář k tomu minulému dílu a právě povídala ten obrácený pohled toho, když jste hudebník, hrajete a vidíte ty lidi a říkáte si, jako, jak je možné, že někdo tuto událost ocenil tímto způsobem, že přišel třeba v džínech a v teniskách a pomalu s batohem na zádech. Nechci nikoho poučovat ani moralizovat, spíš bych chtěla ukázat, jak je to krásné, když si dopřejete například takto sladěný outfit. Vy jich nemusíte mít 10, stačí jeden a ten si pak užíváte a užíváte a užíváte. A vždy je to mimořádné, když obléknete tuto kombinaci. Dáte si s novou zasněnou brož, zkombinujete monary, které pak můžete nosit i na běžné denní nošení, třeba ke koženkovým kalhotám. Nemusí to být vždycky takto pojato a vidíte, že pak využijete například na tyto šaty. A je mi jasné, že už čekáte, až já jakoby sundám tu vestičku a podíváte se na ty šaty úplně zblízka. Protože oni jsou léty osvědčené, tento střih už máme po několikáté, vždy v jiném dezénu. A za mě teda šaty, které jsou prostě nádherné, ať už jdete třeba na zimní svatbu a nebo právě do divadla, klidně i na štědrovečerní večeři můžete takto smažit kapra. Kdo to nezvládne a říká si, jej Damane, jak to může takhle myslet, když vlastně člověk se zastříká, ne, milé ženy, jsou mezi námi takové, které v tomto skutečně kapra smaží a mají na sobě zástěru, to je taková ta věc, co nosily naše babičky, tak to si přehodíte, ostříká se zástěra a šaty zůstanou krásné. Takže takové jednoduché typy triky, jak na Vánoce. No a samozřejmě Elega. Já držím psaničko značky Elega. Je to kůže, je to nádhera, klopnová, malá kabelačka v pudrovém odstínu s reliéfní kůží. A nebo například tento skvost, který osciluje mezi stříbrem a zlatem, zlaté kování, ten se vám hodí absolutně ke všemu. Pokud už jste ladič a chcete ladit, tak tady vidíte, že ta pudrová je také překrásná. Kdo by chtěl něco z dílny Dany Morávkové, tak number one, kabelka, která vznikla jako první. A to je počin, který mě baví leta letoucí, protože Elega Dany Morávkové, tato kabelka navržená, je tak super, díky tomu, že se dá tento malý řetízek sundat, nebo se dá nechat takhle vepředu, držíte psaníčko ze spoda, a nebo je tam i dlouhý popruh, takže když ji chcete nosit do města, nebo třeba na dovolenou a potřebujete něco cross, tak ona se dá vlastně vynosit absolutně celoročně. Takže toto je můj favorit, zde barva smetanová se zlatým kováním. No a já vím, kabelky, jasně, takže to jsme si pověděli. Šperky jsou vám jasné, ty jsou prostě kouzelné. Ještě se pokusím se o nich zmínit, ukázat vám na kameru blíž, abyste viděli tu krásu. Ale pojďme na to soukomfy, protože já věřím, že chcete slyšet něco o šatech, chcete slyšet, jaké šaty jsou vhodné pro koho tamhle za mnou a jak je nosit a jak je třeba také nenosit. Já se zastavím ještě u té tovy, protože mnoho z vás řekne, že třeba ženy s větším poprsím nemohou tento volánek. Není tomu tak, záleží opravdu hodně na tom vašem stylu. Jestli jste taková jemnější žena uvnitř, tak i když budete mít čtyřky, tak vám tento volánek slušet bude. Hodně tady záleží na tom, jestli utáhnete ten květ od hlavy až k patě, jestli je to pro vás zrovna to pravé ořechové. A teď se pojďme podívat na ty šaty, které jsou za mnou. A jdeme na to. Kolekce značky jsou Comfy. Kdo si koupil nebo ho zaujal kostýmek z minulé kolekce? Jíťa má na sobě na videích právě tuhletu halenku s celým tím kostýmem. Úžasná kombinace, geometrické vzory, lehký odlesk do zlatova, sem tam je tam takový jakoby puntík, jinak se kombinuje základní lomená bílá, moka a černá.
Velmi zajímavě řešené rukávy, opět návrat trošičku do historie. Je to ženskost, je to luxus, je to krása s touto vazačkou, trošinku sexy. A můžete jí vlastně vynosit tuto halenku celoročně, ale samozřejmě, kdo má rád ten lesk pouze a jenom na mimořádné události, tak to je ta halenka na viskóze, která by vás měla zajímat, milé ženy. Vejdou se tam prsa, protože je tam to Včko, opravdu jako je pohodlná, volnější, ale padavá, takže dostatek prostoru, můžete kasat, kdo má rád třeba ty rukávy v 3/4 délce, tak můžete udělat i něco takového, takže je tam spousta možností. No a co jsou to za šaty, které se schovávají tady za mnou? Flitry, ale flitry v černé, v 3D verzi. A teď, milé ženy, toto je úplně úžasný počin, protože můžete nosit výstřihem dozadu a můžete je nosit také výstřihem dopředu. Takže je to čistě o vás. Můžete dát opasek, nemusíte. Jsou tam kapsy na bocích, ty šaty jsou trošičku kratší. Na mě pozor, na mě jsou kratší, než byste je měli vlastně většinou vy. Já mám opravdu těch 1,74 m. Ale třeba Janička je má, na videích určitě uvidíte, jakoby krásně dlaň nad koleno, já je mám trošili lenku, víš, takže tam já už bych to spíše u mě, u sebe brala jako tuniku, třeba ke koženým kalhotám. Ty z vás, které jsou nižší postavy, tak jásají, protože to jsou šaty přesně pro vás se spadlým rukávem do kimono stylu, s volnějším rukávem, ale vidíte opět zúžení v oblasti zápěstí, což je právě víc než chtěné. Absolutně úžasné, i na větší poprsí, absolutně úžasný střih na ty postavy jablíčko, kdy potřebujeme trošičku to bříško schovat a ukázat ty krásné nohy. Takže toto je počin, kde bych doporučila všechny prstíky nahoru dávám takhle za tyto typy postav. Další šaty, které tu mám, a ty už aspirují na opravdu jako velkou večerní, dá se říct, protože toto už nám trošičku se tak jako nabízí k té plesové sezóně, ale samozřejmě divadlo, já už tady vidím, jako jdete na balet, jdete na operu, tak už přidáváme. Nádherná lodička, kdy si můžete tady tu část nechat buď na ramenou, kdo už nechce ukazovat příliš mnoho kůže nahoře, anebo třeba vám vadí ramínko od podprsenky, neumíte to vyřešit jinak, tak se to dá takto, jak je to na ramínku vlastně nosit, a nebo si to stáhnete a máte ramena ven. Tady je mimořádně charakteristický rys pro tyto šaty, právě vysoký rozparek. Takže ženy, které se nebojí těch vysokých rozparků, trošičku sexy looku, ale přesto to není přehnané, protože šaty mají určitou délku, oni jsou dlouhé, takže tím pádem ten rozparek spíš působí, jako byste si šli pro Oscary třeba, na předávání Oscaru. Takže vidíte zahalenou ruku, je to odhaleno, zahaleno tak akorát. Když si ještě vezmete černé poloprůsvitné punčošky, a teď bych tady ráda jako zabrzdila možná u těch silonek, protože ty silonky jsou takové kontroverzní. Setkala jsem se i s názorem, že tělové silonky jsou jako špatně. Já si myslím, že tělové silonky vůbec nejsou špatně, že prostě je to jenom nějaký trend, který řekl nějaký influencer někde a teď se to jako všichni chytli. Tělové silonky, pokud vám nevadí, vyberete si správnou barvu, bude to v matu, tak ta noha vlastně vypadá, jako by byla nahá. To znamená, to je absolutně v pořádku. Ale jakmile my vybíráme už šaty na ty večerní události, například s tímto rozparkem, tam bude vypadat mnohem lépe ta silonka, která má jakoby tu lehčí gramáž a je to takový ten poloprosvítavý efekt černé. Pak nebudete ani tak odhalená na těch nohou a bude to působit velice hezky. To samé doporučuji u těchto kratších šatů, anebo i u těch černých dalších, protože oni vás i opticky ty silonky vlastně protáhnou do té výšky. A jestliže ještě použijete tmavou botu, no tak to je úplně delikátní záležitost. Ale záleží, kolik té černé vy na sobě vlastně zvládnete. Tady sametové šaty, ještě jednou se vrátím k tomu, že jsou jako vaše druhá kůže. Oni přes to bříško mají trošičku prostor, takže se neobávejte, že by to nebylo komfortní. A můžete v nich opravdu skutečně dělat cokoliv. Tady apeluji, ženy tvarovaných postav, to bude na vás kouzlo, ženy rovných postav, které nemají problém s tím, že to budou mít trošinku volnější, tak také vypadají v těchto šatech dobře. Pozor na ty postavy jablíčko, tady bych byla velmi obezřetná, protože tady toto a toto je velmi velký rozdíl a jak
toto sluší těm typům postavy jablíčko, tak toto právě ne a obráceně. Takže to jsou takové protipóly. Každá ta žena v nich bude skvostná, ale když si je vybere správně. Sako tady máme samozřejmě na to, abyste si mohli doplnit celkový look, třeba ten, co mám na sobě já, ale my se posuneme k šatům, které jsou nádherné. Já nevím, co k tomu dodat, protože když já držím So Comfy kolekci, tak nejenom, že je finančně dostupná, ale přijde mi, že pořád jedou výš a výš nahoru. Toto je, jako bych měla v ruce něco od Diora. Je to prostě 3D neoprenový efekt, který má vtlačenou kohoutí stopu. Je to nádhera, ať už máte větší poprsí nebo menší poprsí. My jsme to točili i na Janičce, ať si můžete představit, jak to vypadá na tomto typu postavy. A pak jsme to točili, mám pocit, ještě to měla Míša, naše kolegyňka, takže také to vypadalo velmi hezky. Můžete se podívat na fotky, co jsem zase fotila já, takže na třech ženách můžete vidět jedny šaty. Mě tady baví tato slza, která je taková rafinovaná, kdo má třeba kratší vlasy, jako mám já, tak velmi ráda využívám těch efektů vzadu a je tam vlastně jenom takový drobný, delikátní knoflíček. Ony jsou opět střižené, takže tady trošičku úzké a pak do A, ale vzadu právě ty látky mají ubráno, takže vy nebudete jako Almara, ale je to takový ten styl právě té Twiggy, ale v novém kabátku, v novém pojetí kryje paže, můžete podvlékat roláky do práce klasicky, můžete podvlékat síťovinami, můžete podvlékat všemi těmi tenonkými vrstvami a samozřejmě, když půjdeme na společenskou událost, přidáme šperk, přidáme trošku třpitu a máme ty šaty tam, kde jsme chtěli mít. Z toho se tam ještě objevil topík, který vám chci představit takhle zblízka právě proto, že tento topík s vodou, která dlouho nebyla v nabídce a teda s nastavitelnými ramínky právě, aby tu vodu jste si mohli posouvat, kam vy chcete, tak lichotí postavě, která má trošičku drobnější tvary poprsí, ne velké prsa, protože ten satén a ta voda udělá svoje, takže velice hezky vypadá, subtilnější, taková drobnější žena. Jestliže se vám to líbí a to poprsí máte, není nic snažšího, než používat tento top dosah. Opravdu jenom jako vsadku, tím pádem vyslumíte trošičku ten efekt toho lesku. Takže za mě opět pro minimalisty, lidi, kteří milují černou, milují hrumatu lesku, tak toto jsou kombinace, které nejsou vůbec náročné, ale střihově delikátní a dokonalé. Pojďme si pustit další video, změníme si scénu a půjdeme na ten slíbený top bis na trošku něco odjinot. Značka, která je již 25 let na trhu. 25 let obléká ženy a obléká je krásně. Milujete výborné materiály, typ viskóza, přírodní materiál s elastanem. Ženy, nedá se to přenést přes kameru, ale když si koupíte něco od značky Top Biz, tak je to, jako by to bylo hedvábí, ale jedná se o tu viskózu, která má skvělé vlastnosti. Tím, že je padavá, taková lehoulinkasta, taky ženy, kterým je pořád třeba horko. Není to tak, že všem je teď aktuálně zima,
ale chodí k nám stále ženy, kterým je horko. A řeknu to tady tak, jak to je. Prostě jsou ženy, že jo, když se dostanou do věku, mají přechod a není to pro ně velmi situace, která by byla lehce řešitelná, co se týká oblékání. Prostě ty návaly jsou, my to víme, posloucháme vás, vnímáme to a za mne neexistuje nic lepšího než látka Top Bez, protože ona je lehoulinkasta. Můžete většinou s těmi věcmi pracovat a vlastně různě vrstvit. Takže ano, je zima v kanceláři, kupte si vestičku z Monary na to a budete kouzelná, když to na to napojíte. Jestliže máte návaly vám horko, tak to prostě sundáte. Ty z vás, které o tom ještě ani nevědí a jste mladších ročníků a teď jste se vyděsili, tak ano, i to patří k dámskému životu a i toho se dotýká náš pořad Móda bez mola. Takže jestliže můžu doporučit lehkost a takovou jako padavost materiálu, tak to vždy bude značka Top Bez. A já jsem ráda, že ji máme takhle u nás na Ostrožné 38 v Opavě v La Gabriela již 7 let. Opravdu je to 7 let, co spolupracujeme s touto značkou a já vám hned povím proč. Pojďme se podívat zblízka na produkty této firmy, protože jako oni jsou aktuální, oni se nebojí barviček, oni se nebojí do něčeho, co je jinak a zároveň velmi chytře pokládají vzory. Tady opět vidíte lehkou asymetrii a vlastně veškerý ten raport ve spodní partii, to je to, co bude tu pozornost krásně tahat tady do této části. A právě třeba širší ramena, větší poprsí se v tomhle vzoru ztratí. Takže krásná halenka, která je vlastně do roviny střižená, jemně dolů vyštíhlená, tak, aby udělala podkaz a vlastně v tom podkazu se ztrácí to bříško. Protože už počítáme s tím, že většina z vás nemá tu postavu třeba úplně vykrojenou nádherně. Někdo ano, někdo ne, takže musíme mít to portfolio široké a myslet skutečně na vás všechny. Před chvilkou jsem držela tento počin opět folklor. Vidíte, velký návrat je v modním světě obecně do těchto naddimenzovaných květů, jakoby malovaných. Dává to, že nám hodně laskavosti, takové té jemnosti něčeho, co je neuchopitelné a já si myslím, že v tom je krása ženství. Tady vidíte i delikátně vypracovaný ten rukávek. Samozřejmě, prosím vás, ne všechny ženy mohou mít květinky a ne všechny ženy mohou mít tyhle detaily, které právě oscilují s romantikou, ale je vás mnoho, které se zbytečně cpou do oversize svetru, zbytečně se cpou do něčeho, co vám úplně nesluší a mohli byste mít třeba tyto krásné kousky v šatníku. Pojďme ještě na jeden model, který mě baví, protože je tam výšivka a ta právě k těm folklorním typům věcí sedí. Tady vidíme opravdu jako 3D výšivku na rukávu, na spodní partii a myslím si, že tohle tričko je právě, nebo tahle halenka je využitelná jak teď aktuálně v zimě, tak ji můžete potom třeba zkombinovat s něčím svěžím na jaro, klidně i přechod do léta. Takže to je taková věc, která se dá použít tam i tam. Růžově vyšitý knoflíček, takže jsou tam takové ty delikátní detaily, které u toho bisu milujeme. A tady můžete samozřejmě vazat na vazáčku, můžete si s tím trošičku pohrát, nebo otevřít knoflíčky, dát tam tílečko. Prostě je to taková hra. Opět vidíte tři čtvrťák, trošičku ten pufík, který k tomu folkloru a k takovému tomu něčemu jinak prostě pasuje. Halenka, která je do V, takže ostřejší dámy, tak pro ostřejší ženy je tady Včko, květy nahoře a vlastně právě hra s kostkou, s kohoutí stopou takhle dole ve spod. Výborně vypadá do sak, předvede vám jítka, protože jí to opravdu do toho saka svědčí, je v tom šťavnatá, je v tom taková jako jinačí zase. No a vidíte na mě, i toto je Top Bez, i taková je poloha Top Bezu. Stačí doplnit mimořádný šperk a nechat vyznít krásný zlatočerný vzor s takovými náplaty se zlatou lorexovou nitkou. Dá se to nosit celoročně, můžete tyto lehké bomberky nosit, jako mám teď já na sobě, jako halenku,
A nebo samozřejmě lehké tílečko, saténové tílečko z toho podvléknout a už máte vlastně vrstvu pod tím, tím pádem nosíte opravdu tento kousek jako svetřík nebo jako lehkou bundičku. Ale ten materiál je halenkový, takže zase s vámi dýchá a je to úplně krása, krása, krása. Já si skočím ještě pro pár těch šperků, protože to vidět na videu zblízka je podle mě fajn. No a my jsme milé ženy u konce, protože prostě těch informací je vždycky mnoho a mnoho. A povíme si, co a jak bude dál. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential, it's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed. And then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell can make me happy. And I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level, they think that work is too stressful. I think that work is essential, the grind is all in your mental. A já už je nesu, ne, nejdu pít šampaňské, jdu vám ukázat tyto skvosty. Ať už nosíte tyto nádherné náramky na den, na večírek, na párty nebo na ples, tak teď aktuálně na www.lagabriela.cz přibyli v několika barvečkách, nebo jestliže chcete něco neutrálního a chcete ještě darovat, obdarovat někoho nějakým krásným dárkem, třeba právě z bižuterie, tak tam přibyly tyto náramky, které mají jednu výhodu, že vlastně mají takové to zapínání, takže vy se trefíte z 99% na šířku toho zápěstí. Já si to odložím, protože mi to tak nádherně cinká, tak aby vás to nerušilo. Dotkli jsme se dneska mnoha témat, probrali jsme od Tove po Soukomfy až po Topbiz, to znamená značky, které možná u nás neslyšíte tak často. A je to velmi velká škoda, protože tyto značky mají kvalitu, mají krásu, mají výborné materiály. A jestliže si nevíte rady s velikostí, stačí napsat, zavolat, vždycky vám odpovíme, co nejrychleji můžeme. Každopádně již teď vám mohu prozradit, že já mám na sobě u Topbisu vždycky S-ko. Je mi takové jakoby fajn, já bych si prostě vybrala S-ko. Nikdy to není úplně nasoslé, hodně vyštíhlené, je to takové do komfortu a to mi třeba u toho Topbisu tím, že ty materiály jsou padavé, tak vyhovuje. U Soukomfy sami dobře víte, že opět většinou já mám XS, to znamená 34. Tady u Tovy, u těchto šatů se zmíním ještě, že jsem třeba já aktuálně na sobě měla 38 a já bych si klidně tu 38, 36 koupila. 34 ne, protože já mám širší ramena. A tady je opravdu podstatné chytit ta ramena. Takže máte úzká ramena, fajn, tak volte klidně 34. Ale je to pevný materiál, takže tady bych i doporučila klidně změřit, nechat si změřit obvod nebo právě počítat s tím, že je to klasické číslování. To znamená, já optimálně 36, když bych je chtěla víc do komfortu 38, určitě ne 34, jak jste třeba zvyklí u Monary, takže proto vám to říkám. Soukomfy většinou je hodně variabilní v tom, že ty materiály a ty střihy jsou uspůsobené, takže tam se trefíte téměř vždy, není to vůbec těžké, protože jsou většinou pružné a tak dále.
No a já se s vámi rozloučím, připomenu ještě naši soutěž, protože už nám přišly první vlaštovky vašich fotek. Já vám velmi děkuji, nemusí to být v pompézní robě od nás nebo v pompézních šatech, ale můžete fotit samozřejmě, jak jste byli na večírku v džínách a v tričku. Nám to vůbec nevadí, my se rádi podíváme, kdo je tam, kdo se na nás dívá a kdo by chtěl vyhrát. A teď to prozradím. Nádhernou kabelku. Určitě se v dalším díle ukáže ta kráska, ale teď v tuto chvíli ještě nechám zahlednout tajemství. Ale již víte, že to bude kabelka a teda soutěžíme až do konce roku, protože já věřím, že ještě prostě ty Vánoce si určitě vyfotíte u štědrovečerního stolu a máte ten týden, kdy je trošku možná klidněji na to nám poslat vaši fotografii. A kam je to velmi snadné, na našich stránkách www.lagabriela.cz si najděte e-mail a posílejte přes Messenger, posílejte přes Facebook, je mi to úplně jedno. Děkuji, že jste. Děkuji za všechny vaše objednávky, protože to je taková krása vidět, že se vám oblečení líbí, že jste s ním spokojení a že i voláte třeba kolegyně, já to slyším, jak spolupracujete společně, radíte se, jestli prostě tu velikost nebo tu velikost, ptáte se třeba na materiál a tak dále. Takže my jsme vděčné za to, že jsme v kontaktu, že s vámi můžeme být. A já se budu těšit zase příští čtvrtek v 18.00 YouTube Móda bez mola se mnou s Gabrielou. Mějte se krásně, naschledanou.